innym działaczom samorządów. Já mám tak trošku nemilou roli po předřečnících, prvním náměstku Babkovi a náměstku Strachoňovi, říct vám něco nového o spolupráci institucí. Já chtěbym uzupełnić to, co už zostało tu powiedziane, a mianowicie powiedzieć coś o współpracy instytucji. A ta spolupráce logicky zasahuje do oblastí, které už dnes byly zmíněny, takže se omlouvám, pokud něco uslyšíte po druhé, ale pokusím se být stručný. Ale a logicznie współpraca tych instytucji obejmuje praktycznie te same zakresy, o których już była mowa, więc pewno coś usłyszymy po raz drugi. Nicméně, pokud se budeme bavit o spolupráci institucí, a teď mám na mysli Moravskoslezský kraj, Opolské vojvodství a Slezské vojvodství. Ale budeme rozmawiać o spolupráci mezi našimi vojvodstvami, mám na mysli tutaj okręg Moravskoslezský, vojvodstvo Opolské, vojvodstvo Slezské. Dovolte mi představit pět zajímavých letopočtů, které v novodobé historii pro spolupráci mezi našimi regiony něco znamenají. I chciałbym zaprezentować może takich pięć ważnych zjawisk, które dla tej współpracy sporo znaczą. A są to roky 2001, 2002, 2008, 2013 a 2016. A chodzi mianowicie o lata 2001 i 2000, czy 2001, 2008, 2013 i 2016, tedy současný. Čili aktuálně 2016. Tak, v roce 2001 byla podepsána dohoda o spolupráci mezi Slezským vojvodstvím a Moravskoslezským krajem. V roku 2001 została podpisana umowa o spolupráci mezi okręgiem Moravskoslezským a vojvodstvím Slezským. A v roce 2002 byla podepsána dohoda o spolupráci mezi Moravskoslezským krajem a Slezským vojvodstvím také, ale ta dohoda byla podepsána Slezským vojvodou. A v roku 2002 byla to podobná umova s tím samým vojvodstvem, ale s vojvodou Slezským. Jedná se o to, že kompetence našich regionů jsou trošičku jinak rozděleny. Moravskoslezský kraj vykonává působnost v samosprávné i v přenesené působnosti. Chodzi o to, że kompetencje naszych instytucji są poniekąd inaczej podzielone. A te kompetencje w przeniesionej působnosti w polskich województwach mają na starosti nikoli w marszałkowe, ale wojewodowe. I część tego zakresu działalności, które realizuje Okręg Moravskoslezský, v Polsce realizuje nie marszałek, a vojevoda. K tomu se ještě vrátím, zmíním další letopočet, rok 2008. Do tego ještě vrůce, ale teraz vzpomne kolejný rok, 2008. V roce 2008 se ke spolupráci dostává i Opolské vojvodství, co se týká ne každodenní přeshraniční spolupráce, ale co se týká smluvních dohod. I w tym roku właśnie została sformalizowana współpraca z województwem opolskim nie tyle w ramach tej codziennej współpracy, ale w ramach faktycznych porozumień. W tomto roce była podepsana dohoda o współpracy hasyckich zborów jak na území Moravskoslezského kraje, tak na území Slezského a Opolského województwa, ale byly to vlastně dvě dvoustranné dohody. I w tym roku też podpisane zostały umowy zarówno z województwem opolskim, jak i śląskim, ale były to dwie oddzielne umowy. Pak je tady další rok 2013 a o tom se dowíte jistě brzy další zajímavější informace. Tehdy v únoru 2013 bylo oficiálně zaregistrováno Evropské seskupení územní spolupráce Tritia. Następnie mamy rok 2013, kiedy to w lutym tego roku zostało zarejestrowane oficjalnie Ugrupowanie Współpracy Terytorialnej Tritia. Które formalnie zastrzeszyło współpracę między Moravskoslezským krajem, Slezským a Opolským województwem
a již nezmiňovaným Žilinským samosprávným krajem na Slovensku. Které formálně jakby scalilo té spolupráce mezi okręgiem moravskoslezským, województvami opolským i śląskim oraz okręgiem žilinským. Tak a máme tady rok 2016 a ti z vás, kteří si pamatují, že první dohoda o spolupráci mezi Moravskoslezským krajem a Slezským vojvodstvím byla podepsána v roce 2001, tak se nám blíží 15 let od uzavření dohody o spolupráci v novodobé historii. I máme tu rok 2016, i ti, kteří pamatují, že umova mezi okręgiem moravskoslezským a województvem śląskim została podpisana w roku 2001. Lekko doliczą się, że właśnie zbliża się 15. rocznica tego aktu. A my jsme se kriticky podívali na obsah těch smluv, které mimo obecné spolupráce v oblasti hospodářství, v oblasti životního prostředí, cestovního ruchu a krizového řízení obsahovala taky spolupráci nebo deklaraci o spolupráci při vstupu do Evropské unie. A kiedy zobaczymy texty tych, tej umowy, albo tych porozumień, to zobaczymy, że oprócz tych ogólnych zakresów współpracy gospodarczej, kulturalnej, współpracy w ruchu turystycznym i w zarządzaniu kryzysowym, są tam też zapisy o wspólnym dążeniu do wejścia do Unii Europejskiej. Tak jsme se rozhodli, že tu smlouvu budeme trošičku aktualizovat. I ve spolupráci s doktorem Hlavičkou chceme komunikovat se Slezským vojvodstvím. Připravujeme návrh nové smlouvy, která zároveň nově bude podepsána. Bude to jediná smlouva, na straně Moravskoslezského kraje podepíše hejtman a ze strany Slezského vojvodství budou dva podpisy pana maršálka a pana vojvody. Czyli w związku z tym zdecydowaliśmy się, że poniekąd tę umowę odnowimy, poprawimy, w zasadzie przygotowujemy nową umowę, która zostanie podpisana podobnie jak wtedy dwustronnie, z tym, że będą pod niej trzy podpisy, z czeskiej strony podpis hetmana, natomiast ze strony polskiej, czyli województwa śląskiego, podpis marszałka i wojewody. A vlastně ty nejdůležitější oblasti spolupráce, které teď chceme rozvíjet, je už zmiňovaná oblast krizového řízení, a to i díky projektu, který dnes byl prezentován, projektu Autostráda. A těmi nejvážnějšími zakresami, které v rámci té umovy chceme realizovat, bude vlastně spolupráce či rozvoj spolupráce v zarządzaniu kryzysovém, hlavně v związku s realizací tego projektu Autostráda, který ukázal jednu věc, že záchranné složky na obou stranách jsou velmi dobře připraveny. Který pokazuje jednu věc, že naše služby ratovnice jsou velmi dobře připravené. Akorát to má jeden háček. V podstatě není mezinárodní dohoda mezi Polskem a Českou republikou, takže v případě velké havárie nebo nějakých událostí v příhraničí nemohou zasahovat složky typu záchranná služba a policie na území obou států. Ale je tu malá zagvostka, mianowicie nie ma międzynarodowej umowy o współpracy przy interwencjach i dlatego przy jakichś większych nieszczęściach służby z jednej strony granicy, służby typu ratownicy, policjanci nie mogą interweniować u sąsiada. Takže v současné době hasičské záchranné sbory zasahovat mohou, ale my chceme ve spolupráci se Slezským vojvodstvím a našimi velvyslanectvími domluvit takový stav, aby mohli zasahovat veškeré složky integrovaného záchranného systému, pokud taková situace nastane a bude to nezbytně nutné. Aktuálně mohou intervenovat ratovníci, natomiast ve spolupráci s ambasadami i z kierownictwami województw chcemy osiągnąć stan, żeby mogły interweniować wszystkie służby z tego zakresu ratownictwa przy jakichś większych zdarzeniach. Samozřejmě věřím, že pro obě strany, jak pro českou, tak polskou, je důležitá oblast životního prostředí, byť mnohdy si to životní prostředí sami na svém území komplikujeme.
Rozumím, že dla obou stran, jak polské, tak i české, bardzo ważnym tematem jest ochrona środowiska, choć jak wiadomo, sami najbardziej sobie tę sprawę komplikujemy. Ale chceme podporovat spolupráci v oblasti podpory zavádění nových čistých, nebo lépe řečeno zelených technologií do oblasti průmyslu na obou územích, nebo na územích Polska a České republiky? I tu chceme hlavně nacisk stavět na spolupráci při vdražání nových takzvaných zelených technologií v obou krajích, čili v Čechách i v Polsce. A samozřejmě chceme spolupracovat v oblasti monitorování ovzduší na obou stranách hranice, což jste mohli dnes vyslechnout, že takový projekt už existuje a my to chceme ještě na té institucionální bázi povýšit, tuto spolupráci. A v związku s tím będzie również prowadzony monitoring powietrza, czystości powietrza po obu stronach granicy, o czym dzisiaj już tu wspomniano, ale chcemy to podnieść na taką bardziej instytucjonalną płaszczyznę. Samozřejmě si ve všech regionech uvědomujeme, že tyto smlouvy tak je pouze formální zastřešení. Že důležité je to, že po obou stranách hranice žijí lidé, kteří spolupracovat chtějí, kteří se potkávají v každodenním životě a kteří přichází s těmi náměty, které nejvíce pálí a které chtějí nejvíce řešit. A to je na té spolupráci nejdůležitější, aby probíhala ze spoda nahoru, aby těch subjektů, které spolupracují, bylo co nejvíce z co nejširšího okruhu oblastí. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że te umowy są takim formalnym jakby zadaszeniem tej całej współpracy, natomiast najważniejsze w tej współpracy są te codzienne kontakty, ci ludzie, którzy pragną tej współpracy, którzy zgłaszają swoje propozycje i swoje problemy, które w ramach tej współpracy chcą rozwiązywać, dlatego powinniśmy się troszczyć głównie o to, żeby takich podmiotów, takich ludzi w całej tej współpracy było jak najwięcej. A potkal jsem dnes řadu starostů nebo představitelů města a obcí, kteří vím, že jsou aktivní v programech přeshraniční spolupráce Česká republika, Polská republika nebo ty samé programy ve vztahu k Slovenské republice. A je nádherné, že z vás všech čiší energie a nadšení spolupracovat a takové projekty realizovat. Spotkałem tu dzisiaj sporo burmistrzów czy działaczy samorządów, którzy już od lat są aktywni w ramach tej współpracy transgranicznej czesko-polskiej i widzę, że z nich emanuje energia i chęć kontynuowania tej sprawy, a więc rokowania widzę jako dobre. Tak, abychom i my věděli, co se v kterém území děje, tak teď už jenom zopakuji, co říkal kolega z Opolského vojvodství, že spolupracují i naše instituce formou výměných poznávacích návštěv na úrovni komisí rady nebo výboru zastupitelstev jednotlivých regionů. A żeby se ještě zorientovat s tím, jak konkrétně na jakých šteblech ta spolupráce přebíhá, to ještě povtůře některé zprávy, které tutaj ogłosił już kolega z Opola. Mianowicie ta współpraca instytucjonalna najczęściej odbywa się przy wzajemnych odwiedzinach na szczeblu zarządów i rad poszczególnych szczebli. A když se podívám do publika, vidím tady starostu Hrčavy a i díky jeho a spolupráci s ním v loňském roce vycestoval výbor zahraniční Moravskoslezského kraje na území Trojmezí. A vidíte tutaj wśród was burmistrza czy wójta Hrčavy, dzięki któremu właśnie w zeszłym roku została urządzona taki wypad na Trójpogranicze. A díky tomu, že jsme to část
nejvýchodnější část České republiky navštívili. Měli jsme jedinečnou příležitost uvidět projekty přeshraniční spolupráce, které fungují na hranici s Českem a Polskou republikou, s Českou republikou a Slovenskou republikou. A členové výboru byli nadšení, že taková spolupráce funguje a že má i své hmatatelné výsledky. Aha. I díky tomu, že mohli jsme odvědět ten nejbardziej na vschod vysunutý cipel našeho kraju i zapoznat se s těmi formami spolupráce, které tam jsou organizované, spolupráce na styku granici česko-polské i česko-slovacké, byli jsme zadovoleni, že vlastně tak ta spolupráca tam se rozvíjí i můžeme z něj stavět příklady. A teď nejaktuálněji očekáváme vzácné hosty z Opolského vojvodství, kdy recipročně přijdou na návštěvu ze sociálního výboru, ze sociální komise. Bude to komise zaměřená na handicapované občany a 5. a 6. května, čili v máji. No i v nejbližším čase očekujeme vizity členků komisí sociálního vojvodstva polského, kteří będą u nás tutaj zapoznawali się z tematem opieki o osoby niepełnosprawne i będzie to zaraz na początku maja. A budou tady na dvoudenní návštěvu, podívají se, jak se staráme my o handicapované občany a věříme, že navážeme další společné projekty, abychom i tuto oblast rozvíjeli. Čili zapoznáme se spolně s tom tematikou opěky o nepełnosprávných. Máme naděje, že z toho povstanou nové pomysly i nové projekty, jak na tom polu spolupráce rovněž pogłębić. A 25. a 26. května připravujeme výjezd kulturní komise zase do Opolského vojvodství, aby viděla kulturní památky, muzea a pamětihodnosti a i přístup Opolského vojvodství k této problematice. No i na 25. 6. maja je přigotovaný výjazd komisí kulturální našeho okręgu do województwa opolskiego, kde zapozna się z tym, jak województwo opolskie troszczy się o swoje zabytki i jaki ma stosunek do całej problematyki. A było to już dneska zmieniono, wierzim, tak jak vnímám obce a města v příhraničí, že stojí za to se navzájem navštěvovat, vídat své krásy v cestovním ruchu, v kulturní oblasti, spolupracovat v sociální oblasti a být prostě v každodenním styku tak často, až nám ani nepřijde, že bychom překračovali hranici, že bychom byli v jiné zemi, prostě, že jsme mezi sousedy, mezi přáteli. No i z tego mojego doświadczenia też wynika, że na tej linii współpracy tych gmin przygranicznych warto pogłębiać te kontakty i to do tego stopnia, żeby nie zauważać faktu, że przekraczamy granicę, po prostu czuć się jak u sąsiada i nie widzieć tutaj żadnych przeszkód. Tak jak jsem slíbil, že budu stručně, nebudu příliš dlouhý, mám pocit, že už relativně dlouhý jsem, proto vám poděkuji za pozornost a budu se nadále rád s vámi všemi setkávat, pokud ta příležitost bude, ať už u nás v Moravskoslezském kraji, anebo v Opolském či Slezském vojvodství. Děkuji vám za pozornost. Ponieważ mám také odczucie, že už jestem zbyt dlouhý, podziękuję za uwagę. Wyrażając nadzieję, że będziemy się spotykać zarówno na naszym terenie, jak i w województwie opolskim i śląskim. I dziękuję za uwagę.